Ještě jsem sundal klíňák z vodní pumpy, protože ten motor není zalitý vodou, aby se nespálilo těsněji na vodní pumpě. Jsem to sundal. Přitáhneme mufny. A uvidíme. Jestli pojede. Já si myslím, že tenhle pojede úplně bez problému. Tam ten předtím, ta trojka, to bylo extrém. Tak jdem na to. Motor, který neběžel hromady let, úplně novej. Ožil úplně v pohodě. Tohle jsou ještě motory. Takže snad se starty líbily a já si budu dát něco k večeři.